současný svět, spotřebitelská společnost. Pokud to říci na rovinu, jediné, co dnes děláme, přežíváme. Nežijeme, ale jen přežíváme. Rodíme se proto, abychom bojovali o přežití. Z nějakého důvodu jsme si zvykli na to, že náš život od narození do smrti je jedna nepřetržitá absurdita. Tak to je to totiž zařízeno. Ale zařízeno kým? Někým? Tam? Někde? Kdesi? A otázka. A vyhovuje všem, jak se věci mají? A pak vyvstává velmi zajímavý moment. Ve skutečnosti, kdybychom se zeptali všech obyvatel země, zda jsou spokojeni se svým životem, s tím, co se kolem nich děje, v jejich zemi, ve světě, slyšeli bychom velmi pesimistické odpovědi. Nedostatek peněz, nejistota v zítřek, nebezpečí, problémy, problémy a zase jenom problémy. Zeptej se, chtěli by lidé, tedy my, s vámi změnit něco k lepšímu. Chtěli by žít v komfortnějších, bezpečnějších a svobodnějších podmínkách? 99% by odpovědělo ano, chtěli by. To je samozřejmé. Přeci všichni chceme žít lépe. Další otázka by pravděpodobně zněla, a co mohu změnit já sám? Ano, věnujte pozornost, proč 99% lidí chce, ale nemůže. Vypadá to absurdně. 99% lidí chce, ale nemůže. Jak to? Jak je to možné? Ano, tak to je to zařízeno. Někým, někde, kdesi. A my co? Z nějakého důvodu souhlasíme. Ano, ale proč? Je toho málo, co nám vyhovuje ve spotřebitelské společnosti, ale jsme v takovém tichém, pasivním bojkotu. Ano, a víte proč? Protože jsme rozděleni. Roztříštili nás. Příliš mnohokrát nás obelhávali a přestávali jsme věřit v dobro. Stali jsme se slabými. No dobře, nevěříme. Mění. Co se změní k lepšímu, když nebudeme věřit a nebudeme nic dělat? Ještě jedna absurdita. Chceme žít lépe, ale nechceme nic dělat a to v globálním měřítku. Jak je to? Já chci žít lépe, ale nic pro to neudělám. No, jak je to možné? Takže možná ve skutečnosti nechci žít lépe. No přece jestli chci, tak proč proto nic neudělám? Možná proto, že neexistovala žádná velká sjednocující myšlenka, kolem které bychom se mohli semknout a uvěřit v sebe a ve svou sílu. Věřit jeden v druhého. No ale dnes již tato idea existuje. Je to mezinárodní projekt Tvořivá společnost. Je zaměřen na řešení všech našich problémů, na zlepšení života v pravém slova smyslu. 8 osnov tvořivé společnosti. Seznamte se s nimi. Kdo nechce tak žít? A co můžeme slyšet ve své hlavě? Zaposlouchejte se. Hlas, který začíná vyprávět a dokazovat, argumentovat, historicky odkazovat, jak je to vše složité, složité a ještě složitější. Tohle nikdy nebylo a nebude. Ale proč? No a další absurdita. Chceme žít lépe, ale nechceme tomu věřit. Ale jak to? Podívejte, absurdita na absurditě. My nevěříme v sílu našeho sjednocení. Proč? Protože se bojíme jeden druhého. Ve skutečnosti jsme přece všichni normální, dobří a slušní lidé. A chceme ve všech zemích a všech kontinentech totéž. Mír, prosperitu a dobro. Jediné, co nás dnes může sjednotit, je myšlenka vytvoření tvořivé společnosti. A všechno ostatní, jak ukázal čas a praxe, je neudržitelné. A ještě jedna věc. Proč jsem si tak jistý? No protože již nemáme jinou možnost. Prostě není jiná cesta, jen tvořivá společnost. No přece chceme-li to opravdu pochopit, tak zajdeme na webové stránky creativesociety.com nebo si to vygooglíme tvořivá společnost a začínáme sami tomu rozumět. Samostatně, dokud je čas. A ještě jedna věc. Podepišme společně rozsudek spotřebitelské společnosti. Podívejme se střízlivě a vyváženě na absurditu kolem nás. Když to přeci všechno vidíme, tak je mnohem a mnohem snazší opustit předepsané spotřebitelské návyky vědomí. Pouhé negativní informační programy našeho vědomí a jednoduše přejít na nové, na tvořivé. Tedy když to shrnu, web a jen trochu vašeho času, abyste pochopili, o čem to všechno je. A nebuďte líní.